Každý Čech by měl poznat Bosně a v Hercegovině Mostar. Je to super výlet už kvůli Mostarskému mostu. A když se ukončí výlet, tak je nejlepší dojet do města Blagaj. Blagaj je na konci světa, kde je veliká skála. A ze skály jde studená řeka Vrlo. Řeka Vrlo. Na řece Vrlo je řeka a restaurace, luxusní restaurace. Kdo je vlastník? Vlastník je Táňa. Ženská. Ženská, to je za nás něco super. Můžu doporučit všem Čechům, aby se do Blagaje přišli podívat. Super je obsluha, super je jídlo a hosti jsou i taky super. Není jenom, že tu jsou Češi, ale je tu veškerá národnost. Od muslimů, Arabů, Francouzů, Čechů, blondýnek, mužů. Můžeme doporučit všem Čechům turistům a agenturám, českým agenturám i slovenským agenturám, aby se do tady toho místa přišli podívat. Protože je opravdu zvláštní. Je to místo, kde se málo kdo dostane a hlavně málo kde se najde.